Ahoj lidi, já jsem Stella. Určitě mě všichni znáte, jak jinak. A tak jistě dobře víte, že moc ráda čtu. Čtení je moje druhá vášeň, hned po ježdění na koních. A tak jsem se rozhodla podělit se s vámi o nějaké tipy. Je tady někdo, kdo taky rád čte? Prosím, přihlaste se mi, budu moc ráda, když se podělíte o svůj názor na knížky a napíšete mi, jaká knížka je vaše oblíbená a kterou nejlepší knížku máte. Prostě vaše nejoblíbenější. A zároveň mi taky můžete napsat, jakou poslední knížku jste četli a jestli byla dobrá. Samozřejmě se orientujme jenom na koňská téma. A teď už pojďte se mnou. Dneska se podíváme na nějaké koňské příběhy, které jsou dobrodružné a které pobaví, řekněme, tak od 7 do 15 let, možná i starší čtena. Mým prvním typem je knížka s názvem Jezdecká akademie, první díl Dokonalý tým. Knížku napsala Lauren Brook. Nikoho asi nepřekvapí, že je to poměrně krátký román a je bez obrázků. 170 stránek bez obrázku je na knížku s takovouhle tématikou naprostý normál. Myslím, že může pobavit hlavně začínající jezdce, a to hlavně z toho důvodu, že je právě o začínající jezdkyni. Holka, která vystupuje v téhle knížce, si vlastně pomaličku nachází cestu ke koníkovi, ke kterému se zatím nikdo cestu nenašel. Naším dnešním druhým typem je knížka, která mě opravdu uchvátila, když jsem začínala číst příběhy o koních. A je to knížka Kůň jménem Zázrak. Musím říct, že při čtení této knihy jsem mnohokrát měla husí kůži a nerada jsem ji četla večer. Knížku napsala Zuzana Holasová, česká autorka, která kromě tohoto prvního dílu napsala také Kůň Zázrak a Zelená dáma. Na začátku můžeme vidět popis areálu, abychom měli představu, jak to vlastně vypadá tam, kde se příběh odehrává. Stejný obrázek vidíme jak na přední, tak i na zadní. Knížka sice není úplně bez obrázku, sem tam nějaký vidět můžeme, ovšem není jich zrovna mnoho, proto nám ta mapka na začátku dokonale poskytne popis toho, jak to na celé jezdecké škole vypadá a kde si co můžeme představit. Co je vlastně tak tajuplného na celé knížce? No, jedná se o příběh, který vypráví o tom, jak parta lidí přijede na koňský tábor s hlavní postavou holky a jejího mladšího bratra a celá parta se snaží rozluštit záhadu, která se náhle vyjeví kolem domu a vlastně celého statku. Proto je náplň knížky poněkud strašidelná, i když ne samozřejmě tak, aby ji nemohly číst malé děti. S třetím typem na dobrodružný příběh se podíváme na duo. Klářin sen, respektive první díl Klářin sen a díl druhý Klářino trápení. Tady se pozastavíme hlavně nad prvním dílem, který může uchvátit hlavně ty, kteří touží jezdit a nemůžou. Protože příběh vypráví právě o holčičce, která si strašně moc přeje jezdit na koni a nemůže, mají málo peněz, maminka jí to nechce dovolit, až konečně se dostane na farmu, kde začne jezdit na poníkovi. Celý příběh je velmi realistický a podobný mnoha scénářům, které jistě prožíváte i vy. Proto si myslím, že je tahle knížka právě ta. Knížku napsala Pia Hagmarová a je přeložená ze švédštiny. Takže tento příběh je poměrně vzdálený našim krajům. No a pokud byste byli opravdu vášnivými čtenáři a nebáli se ponořit do dlouhé série čtení jednoho příběhu, tak vám doporučuji Šarlotu a vysněný kůň, protože tahle ta série má minimálně 3 a více dílů, řekla bych. I když je tato knížka opět bez obrázků, je opravdu moc pěkně propracovaná a na konci vždy najdeme, který díl následuje poté.
Už název knížky napovídá, že hlavní postavou je dívka Charlotte, která má svého oblíbeného koně. A víc vám prozrazovat nebudu, protože tahle série by opravdu nebyla dobrá spoilerovat. Tak jo, to by bylo k dnešnímu povídání se Stelou o knihách všechno. Já se s vámi pro dnešek loučím a příště se podíváme zase na další tipy. Mějte se hezky a hodně čtěte. Ahoj!